Řekni mě, holčičko, kdy ses naposled dostala ven? Počítá se balkon? No, si počítá, jestli si doktor myslí, že to tak má bejt. Nevíš, jestli Tereza dostala tu práci u toho novýho nájemníka? I jo, tu práci. No tak to nevím určitě, ale jestli je to pro tebe důležitý, tak ti to zjistím. A, to asi není potřeba. Já už něco mám, musím končit, jo? Čau, ségra. Kde seš, Terezo? No, bohužel ještě v práci. Terezo, teda pokud seš, Terezo. Miminko ti tlačí na vozek? Hele, já jsem teďka volala s Ilonou Liškovou a představ si, že se právě vracela z práce do Petrova starého bytu. No, tak to jsi se asi spletla. Prosím tě, nelži. Ty máš to dvojče opravdu, že jo? Prosím tě, Vicky, to je strašně tajný. To se nesmí nikdo dozvědět. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.